Ahoj děti, podíváme se na stranu 5, prázdný obdelník, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti a napiš. Utvoř otázku a odpověď. Čteme první úlohu. Máma má jeden kaštán, ten je ve slupce, a čtyři kaštany, ty už jsou bez slupky podíváme se na znázornění. Jeden kaštan se slupkou, tak ten je tady. A k tomu čtyři kaštany bez slupky. Ty jsou tady. A já se ptám, kolik má máma dohromady kaštanů. Pomůže mi příklad. Jedna a čtyři rovná se tady jsou všechny. 1, 2, 3, 4, 5. 1 a 4 rovná se 5. Napíšu číslo 5. Takže mohu odpovědět, máma má dohromady celkem 5 kaštanů. Druhá úloha. Máma má dva ořechy také ve slupce a tři ořechy bez slupky. Znázornění. Dva ořechy ve slupce a k tomu ještě tři ořechy bez slupky. Pomůže mi příklad při odpovídání na otázku kolik má máma ořechů? Dva ořechy a tři ořechy rovná se pět ořechů. Takže příklad 2 a 3 rovná se 5. Mohu přečíst i 2 plus 3 rovná se 5. Třetí úloha. Ema má tři oříšky, ty jsou lískové, ve slupce a dva oříšky bez slupky. Znázornění tři oříšky ve slupce a dva oříšky bez slupky, kolik pak je to dohromady? Kolik má Ema oříšku? Ale tady už nemám připravený příklad. Já ho musím vytvořit sám. Takže nejdřív měla ty tři oříšky ve slupce. Tři. A k tomu přidala dva oříšky bez slupky. A dvě. 3 a 2 rovná se dohromady celkem 5. 3 a 2 rovná se 5. 3 plus 2 rovná se 5. Takže mohu odpovědět kolik na otázku, kolik má Ema oříšku. Ema má 5 oříšků. No a to poslední. Zkuste to sami. Přečtěte, podívejte se na znázornění, vytvořte příklad, který vypočítáte.